Tak samozřejmě studenti roku 1988, 89, 95, 2013 jsou úplně odlišné generace. Je to dáno několika faktory. Za prvé možností a otevřeností světa, cestování pro nás, jak si jet do zahraničí v roce 91, 2, 3, to byla zázrak a dneska to mladá generace řekne, no tak poletíme někam na víkend do Londýna nebo do Říma nebo zbalí kufr a jedou do Asie na prázdniny třeba. Takže to samozřejmě jsou možnosti, které nebyly. Druhá věc, ten svět se na jednu stranu zrychluje v oblasti komunikačních technologií. Na druhou stranu bych na tom viděl i ta negativa, řada mladých lidí, a já to třeba poznám při té komunikaci a zkoušce, neumí hovořit.